Takže moje povídání bude o rybníkách. Rybníky jsou vám asi všem známy, jsou to typické biotopy české krajiny, jsou to určitým oblíbeným turistickým cílem, dá se říct romantické destinace pro dovolenou, prázdniny a podobně. Rybníky splní spoustu předpokladů pro to, aby byly centrem biologické diverzity, aby sloužily jako útočiště různým druhům rostlin, živočichů, třeba zejména vodních ptáků. Nicméně ta realita je trošičku jiná. Každý rok se nám rybníky v létě mění v takovou vodu podobnou hrachové polévce, v které nedokážou přežívat různé druhy organismů a konečně nedokážou mnohdy kvůli kyslíkovým deficitům přežívat ani ty ryby, jak je ukázáno na těch dolních obrázcích tohoto slajdu. Historie rybníkářství je poměrně dlouhá, dal by se o ní povídat určitě větší dobu, než je vyhrazen této přednášce. Nicméně takové to moderní rybníky byly vytvořeny některé už v raném středověku, většina z nich v době renesance. A takové to moderní rybníkářství začíná koncem 19. století, kdy pan Josef Šusta, což byl správce Schwarzoberského panství na Třeboňsku, přišel s tehdy novými metodami. On totiž objevil, co ten kapr vlastně žere, že nežere bláto nebo bahno, ale že žere vodní rostliny, vodní živočichy, začal s hnojením těch rybníků, vápněním a podobně. V důsledku toho dochází k tomu, že v rybníku přibývalo živin a začal se mírně zvyšovat rybí obsádka. Ten vyšší nárůst hustoty chovaných ryb nastává po druhé světové válce. A současně s tím začínají vznikat i problémy z hlediska kvality vody, dostupnosti potravy pro jiné organismy a konečně třeba opět i kyslíkové deficity, které vedou třeba i k úhynům ryb. Nicméně ten přísun živin po druhé světové válce zejména byl vlastně pozitivním faktorem, na které reagovaly různé druhy živočichů. Tady máme dva druhy potápivých kachen, o nichž budu mluvit i dále, které se u nás vlastně před 150 lety ještě vůbec nehnízdily. Začaly hnízdit buď to na začátku 20. století nebo potom v 30. letech a v následku na ten přísun živin a zvýšení biomasy vodních bezobratlých živočichů u nich dochází vlastně téměř exponenciálnímu nárůstu. Nicméně počátkem 80. let dochází k velkému zlomu a tam vlastně začíná datová řada, kterou my jsme řešili v rámci projektu podporovaného technologickou agenturou, který jsme vlastně končili v letošním roce. Jedna z těch věcí, kterou jsme zjistili a analyzovali, jak se měnil dlouhodobě počet druhů, čili diverzita, jak se měnila třeba celková početnost vodních ptáků. Na tom horním grafu vidíte, že došlo k poklesu té diverzity na jednotlivých rybnících zhruba na polovinu, pokud ji tedy vyjádříme počtem druhů. Celková početnost klesá daleko více. Máme tam pokles na nějakých 22%. Když si to zjednodušíme, tak vlastně ze 4 ptáků, které jsme tady měli kolem roku 1980, tady dneska máme jednoho. Což je daleko větší úbytek, než třeba úbytek ptáků v zemědělské krajině, který často bývá zmiňován v médiích. Tohle je daleko větší problém, který vlastně poskytuje celou republiku. Nejde jenom o celkový úbytek, jde o úbytek jednotlivých druhů. V horním koláčovém grafu vidíte, že většina druhů ubývá, těch přibývajících je velice málo. Nás samozřejmě zajímalo, co rozhoduje o tom, že některé druhy přece jenom přibývají a většina ubývá. A analýza, kterou jsme provedli, ukázala, že hlavní faktor zodpovědný za ten úbytek je potrava. Co to znamená? Ubývají druhy, které jsou potravně náročné. Konkrétně třeba tady vidíme 3 druhy kachen a 1 potápku, což jsou druhy, které aspoň v době rozmnožování se živí vodními živočichy, které v našich rybnících nenacházejí. Zajímavé je, že tyto 4 druhy přitom v evropském měřítku jsou na tom podstatně lépe, buď to přibývají, nebo jsou jejich populace stabilní. Úbytek se týká i početnějších druhů, konkrétně polák, velký polák, ocholačka, liska černá nebo race chechtaví, jejichž počty v případě třeba některých druhů jako racka nebo poláka chocholačky klesly dokonce na 10%, čili z těch 10 ptáků nám teda zbyl jenom jediný.
Na druhou stranu máme i jaksi vítěze této situace, druhy, které z toho dokáží profitovat. Uhlopříčně tam vidíme husu velkou a zrzohlávku, což jsou druhy, které se živí zcela nebo převážně rostlinnou potravou, takže nejsou vázány na tom, jestli v rybníce jsou nebo nejsou vodní bezobratlí. A kormorán a orel jsou druhy, které jsou opět zcela nebo převážně rybožravé. Ten orel je dokonce mrchožravý, takže mu nevadí, ani když ty ryby nebo ty ptáci uhynou, protože to slouží za jeho potravu a jejich počty teda logicky narůstají. Pokud chceme rozumět tomu, proč třeba některé ty druhy ubývají, je třeba jít jaksi do hloubky, nezabývat se jenom celkovým počtem, ale třeba strukturou těch populací. Co znamená struktura populací? U kachen je celkem jednoduché poznat kačera od kačeny, takže se dá sledovat poměr pohlaví. A tady na základě dat z posledních 20 let vidíte, že celková početnost tohleto poláka velkého, kterého jsem vybral z několika důvodů, které zmíním za chvíli, ta početnost nám roste, ale je to jenom kvůli tomu, že nám roste počet samců. I na tom levém dolním grafu vidíte asi 15 samců, asi 2 samice. Takže ten poměr pohlaví je poměrně vychýlený. Polák velký je takovým vlajkovým druhem, protože v posledních 20 letech začal ubývat poměrně drasticky v celé Evropě, nejen tedy u nás. A druhá věc je ta, že je mu věnována letos i určitá mediální kampaň, protože ornitologická společnost ho právě z těchto důvodů vybrala jako ptáka roku a snaží se upozornit třeba i na ty negativní změny, které v rybničních biotopech kterým rybničním biotopech dochází. Ale vrátím se zpátky k tomu grafu a doplním ho jiným grafem, který nám pomocí zelené a oranžové spojnice ukazuje, jak se mění počty rodinek, samic vodících mláďat a respektive těch mláďat. A tam už dochází k poklesu. Čili ačkoliv celková populace díky nárůstu samců nám narůstá, tak produktivita té populace nám klesá. K čemu dochází? Dochází dlouhodobě k poklesu průhlednosti vody, která se mění v tom, podle toho horního grafu v tom dlouhodobém měřítku, mění se i v průběhu každé sezony, to je, co jsem zmiňoval na začátku, že ty čisté rybníky se nám postupně mění v ty rybníky téměř zelené, v kterých tedy není potrava pro ty ptáky a ani je nedokážou najít, pokud se tedy orientují vizuálně, protože jak si v té zelené vodě se to špatně hledá. Jak to vypadá v průběhu konkrétní sezóny, vidíme třeba na té mapě. To je oblast, kterou jsme sledovali v roce 2021 na Třeboňsku a okolí. Je to nějakých 280 rybníků. Černě jsou ty bez těch poláků velkých, červeně jsou ty, kde byli dospělí ptáci na počátku sezóny, ale jenom na těch zelených dokázali vyvést mláďata, na těch zeleně vyznačených rybnících. Celkově ten počet rybníků, kde jsou schopni ty mláďata vyvést v dlouhodobém měřítku, klesá. A pak je tady otázka, jestli se tohleto dá nějak změnit nebo zastavit. Zabývali jsme se rybníkem Rod, který leží v centrální části Třeboňska, má asi 22 hektarů vodní plochy a je to ten rybník v centru tohoto obrázku, kde vidíte, že už ta barva vody je jiná než v některých těch okolních rybnících. Šlo o to, že tam byla změněna rybí obsádka, změněna jak z hlediska hustoty, tak z hlediska druhového složení. Stručně to může ilustrovat ten obrázek, že pokud nemáme v rybníce dravé ryby, máme tam hodně ryb, které se živí vodními bezobratlými, zůstává tam jenom malý zooplankton a převažuje teda fytoplankton, který vytváří to zelené řasy a senice, které vytváří to zelené zabarvení vody. Přidáme-li tam ale dravé ryby a nasadíme méně těch planktonožravých ryb, zůstává tam velký zooplankton, který zvládne tu vodu vyfiltrovat. A tady vysvětlení názvu toho mého příspěvku reaguje tedy na film, který s námi a o celé této problematice loni natočila Česká televize a dá se stáhnout a vidět tak na serveru ČT24, takže tam si to můžete prohlédnout i s ilustračními záběry a různými komentáři a tak dále.
No a k čemu na tom rybníku ROD došlo? Opět dole připomínám ten pokles diverzity na jednotlivých rybnících, který se týká celého Třeboňska, ale na rybníku ROD vidíte, že po roce 2014, když se tam změnila ta obsádka rybí, počty druhů jdou nahoru. To samé se týká i počtu rodinek, těch potápivých kachen, čili těch druhů, které u nás ubývají. Ty tam téměř nebyly schopny vyvádět mláďata až do toho roku 2013. Od roku 2014 se to mění. Mění se to i při různých scénářích. I ty scénáře, které v sobě bohužel zahrnovaly výskyt nepůvodní ryby, jako je střevlička východní, jaksi byly pořád lepší než ta početná kapří obsádka před zahájením tohleto té manipulace s rybí obsádkou. Dokonce dochází k tomu, že ačkoliv ten rybník představuje zhruba 1% celkové plochy rybníků, které sledujeme na Třeboňsku, vyskytovalo se tam 26, respektive 57% samic vodících mláďat a těch cílových druhů, čili obrovská hustota. Teď si můžeme říct, co na to rybáři, jak se s tím vyrovná zájem rybářů, kteří jsou vlastníkem toho rybníka, přestože to je přírodní rezervace, tak vidíme, že ten jejich zisk teda trošičku po tom roce 2000 tam klesá, ale on klesal už před tím rokem 2014. Nicméně k tomu jejich zisku musíme připočíst náhrady, o které oni žádají, protože tam hospodaří podle regulí ochrany přírody a dostávají se převážně na vyšší čísla, nebo stejná, než byly před tou regulací. Ten rybník ROD tím, že je tam dost potravy, přitahuje i různé druhy hnízdících ptáků, konkrétně situace z roku 2022. Vidíte, že těch hnízd třeba na jednom malém ostrůvku bylo poměrně hodně a že i na tom levém grafu pak vidíte rozloženo zobrazené údaje pro jednotlivé roky. Červená barva indikuje ty hnízda, která byla predována, ta zelená, která byla, byly vylíhnuty. Vidíte, že v některých letech ta červená tam převažuje, nebo je tam málo hnízd. A to všechno souvisí s tím, že pokud jsou ta hnízda nakulminována tak na malé ploše, přitahuje to predátory. Tady konkrétně motáka, pochopa nebo rodinu prasat, která je tam schopna připlavat. A to vlastně nás vedlo k tomu, že jsme v rámci zase jiného projektu financovaného z norských fondů přistoupili k budování umělých ostrůvků, plovoucích ostrůvků. O nich si myslíme, že se tam ty predátoři nedostanou a skutečně ty výsledky, které zatím máme, nám dokládají, že ty predátoři tyto ostrůvky nenaštěvují. Byly instalovány na jihočeských rybnících a i na některých lokalitách v severních Čechách po těžbě hnědého uhlí a vidíte třeba tady rybník, ostrůvek na rybníku Vyšatov, kde spolu hnízdili radci, chechtaví, rybáci obecní. Dokonce na tomhle jednom ostrůvku hnízdilo přes 3% celorepublikové populace toho druhu a hnízdili tam i kachny, čili ty Poláci chocholačky. A je to proto, jak vidíte na tom horním obrázku, že ty radci aktivně brání svá hnízda a dokážou tedy zahnat predátora, který se tam objeví. Dokonce jsme vrátili částečně ty hnízdící kachny i na rybníky, kde už jejich hnízdění přestalo, konkrétně jeden rybník u Kardašovy řečice. Samozřejmě ty ostrovy přitahují velkou pozornost. Máme webovou stránku, kde si o tom můžete něco přečíst a přitahují i pozornost médií a podobně. Přitahují pozornost i odpočívajících ptáků. Takže děkuji za pozornost. Děkujeme za velmi zajímavou přednášku. Ostrovy přitahují a rozhodně Robinson Crusoe a podobný jiný. Ale máme tady pár dotazů a já bych poprosil váš názor. Má tato problematika negativní vliv i na jiné živočichy? Já tam té větě úplně nerozumím. Problematika. Mohlo by tam jít, jestli jde o to, jestli problematika jako zvyšování rybích obsádek, nízká průhlednost samozřejmě má vliv na prakticky na všechno v tom rybničním ekosystému. Světelné záření se nedostává dolů na dno rybníka, zůstává tam vrstva bez kyslíku, kde nemůžou přežít ani ty ryby. Asi třeba tak. Podle vašeho názoru lze říci, že by se nějaký druh na tuto problematiku, teda bavíme se asi tady o té hrachové polívce, zvyšováním takzvané hrachové polévky, třeba způsobem života změnou potravy?
ke změně potravy tam určitě nedošlo. Spíš jde o to, že ty druhy přestanou hnízdit nebo hnízdí neúspěšně a přesídlí se někam jinam. Nicméně vidíme tam toho orla. To je druh, který u nás hnízdí, orla morského, který u nás hnízdí někdy od roku 84. A dneska už obsadil téměř celou republiku. A to, že na těch rybnících hynou ryby nebo že tam hynou ptáci, mu určitě spíš vyhovuje, protože je to částečně mrchožravý druh. Tady je další otázka. Vzhledem k vnosu živin do vodního prostředí ze zemědělství, čovek a podobně, proč rybáři ještě znovu přihnojují a přikrmují, když je to kontraproduktivní i pro ně? Úhyn ryb v důsledku nedostatku kyslíku ve vodě. Otázka zřejmě směřující na rybáře. Já sám rybář nejsem, ale myslím si ze zkušenosti, jak rybáře znám, že tam jde o přenos určité tradice. Řadový rybář, baštíř, který se pohybuje v terénu, tohle to všecko ví a ví, že to je zbytečně. Ale protože v loňském roce bylo nařízeno hnojit a jeho předchůdce taky hnojil, tak taky hnojí. Dobře, nechápu, že se rybářům líbí ta zelená stoka místo pěkného rybníku. To jim nevadí, že u toho sedí a dívají se na to. Víte, že dotazy jsou vysloveně odborné. Oni jako to mají fajn. Tak, že to je jako tak správně. Před několika, já nevím, 20 lety jsme se bavili o tom, že les má být zelený a že nemůže na Šumavě zůstat stát holé stromy, že to vypadá špatně. Jo, takže ten rybář vnímá, že ten rybník, když je čistý, že je to špatně, že prostě tam jako je dost potravy, kterou by mohli žrát ty ryby, tak tam nějaký přisype. Že je tam hlad v tom nezeleném rybníce, dobře. Děkujeme moc.